se mohou vyskytnout na různých infekcích. Tady konkrétně se bavíme vlastně o dvou poměrně hodně odlišných typech nemocí. Ty plané neštovice, to jsou onemocnění, se kterým se běžně setkáváme v naší populaci, je vyvolán virem, který je podobný třeba viru toho běžného oparu, který můžeme mít třeba na rtu. No a pak máme tu druhou skupinu, což jsou ty pravé a opičí neštovice. To je jiná čeleť těch virů, taková jiná skupina, kde opravdu to onemocnění je už jinačí, má jiné charakteristiky, trošičku jinak se i šíří, nebo má trošku jiné epidemiologické charakteristiky, a třeba ty pravé neštovice, jak jste zmiňovala, tak opravdu v minulosti byly poměrně závažnou nemocí, která decimovala populace celého nebo různých kontinentů světa, a jsme moc rádi, že třeba ty pravé neštovice byly vymíceny. No, někdo se tak, abychom ho uklidnili, právě od čtvrté, aby vy jste ho uklidnili, jaké je riziko, že dnes v Česku se někdo může nakazit právě virem těch opičích neštovic. Tak v tuto chvíli, když pojedu v tramvaji nebo budu mít dítě ve školce, tak bych řekl, že téměř žádné. Opravdu to riziko je minimální, naprosto minimální, protože ta infekce se nám komunitně nešíří. V tuto chvíli vlastně všechny ty případy jsou spojeny, nebo naprostá většina z nich je spojena s tím přenosem pohlavním stykem, protože se ukazuje, že právě ty opičí neštovice často vlastně postihují sliznici genitálu, proto vlastně bohužel se takto i poměrně jednoduše šíří. A to, co bychom potřebovali, je, aby vlastně ti pacienti, kteří v tuto chvíli tou infekcí trpí, aby opravdu vyhledali případně lékaře, aby byli izolováni a aby nedošlo k tomu dalšímu rozšíření té infekce do populace. A jak to dopadne, tak to se dozvíme za několik týdnů. No právě už v rozhovorech, které se dávalo médiím na začátku tohoto týdne, jak jsem se díval vlastně